Čau lidi, já vás zdravím a je tu video, takový neobvyklý, protože jak jsem točila ty Ivetě Bartošový, tak jsem se vzpomněla teda na ty desky, já jsem u mamky. A jsem ve svým bejívalým pokojíčku, dneska je to tu jako úplně jiný všechno a to, ale prostě dneska tady je, jsou všechno možný kytky a něco, co se nepoužívá, jo, takový prostě to. Ale já si vás dám někam, aby jsme na sebe viděli. Tady má díra nějaký cvičení nástroj. A škoda, abych něco pustila, za prvý by to byly práva autorský a za druhý spadnete mi nebo ne tady. A za druhý, oni tu nejsou repráky u toho, jo. To je taková ta věž, tenkrát z Německa, já to jste neviděli, já to nahrávala z desek na kazety. A takže vám chci ukázat ty poklady moje tady, jo. Tohle neznám, co je, ale tohle úplně všechny moje nejsou teda, jo, ale... Třeba, hele, to je hustý, co? Felix Slováček. To je mazec, jako. Tak, to je nějaký citron, to není moje. Nějaká to taky nebylo moje. Tady už to jede, jo, to je bomba, v pohodě. Hložek Kotwald. Pak je tu taky, ještě, jo. Naše láska ztrácí L, tyhle hustý. Tý, to je hustý. Orchestr Karla Wagnera, no jasně. Ježiš, to já bych si to někdy poslechla. Tohle jako. Tyjo, to je pecička veliká, jako. To je pecička veliká. Co je tohle? Eros Ramazzotti. Taky jako. Anna Rusticano. Tohle je Elani, detektivka. Tady jsou taky Eláni ještě. Tohle nevím, co je. Tým, hezky, to asi nebylo moje teda, ale nevadí, tým, to už jaká rozpadlý obal. Tohle, disco příběh, Michal David. Věra Martinová, taky hustý. Jo. Pak tohle, takže to je nějaký slepení, když tady je to už... Tohle byla úžasná deska, tady Ivetka, že jo, Sagi, Horňák, prostě pecička. Tyjo, a tohle, holky, výborný. Na tý myslím byla i ta dnes, no jo, dnes. Ty vás si snad někde pořídím k tomu repráky, jo. Jako Zagorka. Mimořádná linka Praha, Tokio. To je super. Tohle bylo Hanka Zagorová taky. Dluhy Hany Zagorové, to si pamatuju. Bomba. Další luxusní pecička. Jo. Madonička moje. Jsem ji žrala jako bejt, ale tak to už víte. To je tady jako, už to začíná, hele, asi. Ivetka. Jsem si koupila i takovouhle, jako jo. Tenkrát, protože to zpívala ona, prostě to bylo pro děti, zpívání s Ivetou. Co máme dál? Další pecička na tu dobu. Tady je nějaká... to asi moje nebylo. Ale další tohle, prostě to jsem milovala nejvíc. To byla klasika. Iveta. Ty vole. No jasně. Pecka. Další pecka, Jirka Korn. Před odchodem vypni prout. Tahle taky, to byla klasika prostě. Iveta Bartošová. Blízko nás, já nebudu zpívat. Ale jako... No a takovouhle jsem měla, taky plagát, to byl taky plagát. Takovouhle jsem měla tu kartičku, jak mi brácha zčořil. Horňák. A jaký měl ty placky, ne? Madonu, jsme vždycky tady řešili. Madonu, Aháče, Sandru. Ty jo, to je mazec. Michal Penko. To byl kusam. Jo, tohle je Heidi. Taky dobrý. Darinka. To já za to tenkrát utrácela strašně jako prachy. Že ta deska stála 44 korun. Pak stály nějaký 50. A 55. Hele. Pro 2-3 úsměvy. Úsměvy to... A teď pozor, jako holky tam trdá. Sledujete to, jo? Ze srdce. Petr Kotwald.
To je masiček. A ještě mi to pak podepsal takhle dovnitř. Já jsem mu pak řekla, že to chci jakoby, dnes to uvidíte, že to chci právě jako na tu desku. Gejzír, ten mám myslím taky podepsaný. Taky je to tu, ale dnes to uvidíte. Tahle byla taky úplně výborná. Pak už byla to už taková, jako by byla novější. To už byla, mám za to i kazeta tenkrát, tahle. Co je tohle? Eva Pilarová. Ale to nebylo moje. Tady, to jsem se ale taky koupila já. Tohle Šmouly, že jo, a tam zpívali všichni. Bartošová, Dáda, někdo tam je. Molavcová, Petr Jan Laufer, Heidi Korn. Je, to je hustý. Fuj, tady je zima, jak se tady netopí. Tak, co je tohle? To je nějaký, to taky neznám, to není moje. Klavír Jiřího Maláska, to neznám. Tady je nějaký, to taky není moje. Tohle neznám. Verich, to taky není ale moje. Zase Šmoulové. Zase Iveta Penk, jasně, tak to bylo taky moje. Tady je Beatles, jako pozor, jo. Ale ten nebyl můj. Ale to asi je normálně možná vzácný, ne? Hanina zase. To já bych si to normálně někdy poslechla všecko. Tady taky Hanka, ale ta Zagorka to nebyly moje, jo? To asi byly dědovo. A Rotrová, to bylo dědovo, ten jí žral. A kdy mě bolí záda. Taky Rotrová. Uá, spadnu. Taky Rotrová. Tady je hrozná zima. Citrony, to nebylo moje. Taky nevím, co to bylo. Nevím. Zůru výškám. Nevím. Taky nevím, taky nevím. Přátelství, písní, nevím. Tohle. Hlžek Kotva. Kolik točíme, ať vás to taky trošku baví. Tohle byla první, jakoby jeho ta deska. Luxus a Pražský house. Jo? Takže to byly prostě moje poklady, co tady mám. A to bylo prostě, že jsem si na to vzpomněla, že jsem u té mamky, jak jsem točila o té Ivetě. A ještě pak tady rychle jenom, jsou malý desky, 12 korun stály, jo. Rotrová, Goťák, jo. Pavel Vítek, Iveta, Urvínek, to asi ne, Vondráčková, Pank. Tyhle malý byly dobrý, že stály 12 korun, no. Tania, kdo si pamatuje, Horňák, Marcela Holanová, Iveta Holanová, Lambáda, hustý, Marie Rotrová, Šmoulové, Vánoční koledy a Petra Černocka. Takže nic, to byla taková procházka mýma deskama starýma, tak jsou tu i kazety, Jiří Korn a takový, ale to už je, jistě to je všechno prostě starý a tohle asi je hodně starý, haha, Korňák, takovýhle. No, takže nic víc už hledat asi nebudu, protože je tu strašná zima, jak tady nikdo není nahoře. Jo, takže to bylo takový o LPčkách mých, co jsem měla ráda. A někdy si třeba poslechnu, ale jak říkám, musím ty repráky, oni zůstali asi dole ve stěně, nevím. Takže jo, mějte se krásně, zase něco natočíme. A tohle bylo, jak to nazvu, to ještě vymyslím. Tak jo, mějte se. Čau, čau, mějte se.